Když se vás zeptám, abyste si představili nejbohatší firmu na světě, asi vám na mysli vyvstanou jména jako Apple, Microsoft nebo třeba i Nvidia. Avšak pravdou je, že ani jedna z těchto firm nedrží titul nejbohatší firmy v historii. Ten totiž patří nizozemské sjednocené východoindické společnosti neboli Verenigde Oostindische Compagnie. Tato organizace vznikla pod zkratkou VOC v roce 1602. Byla to první akciová společnost na světě. Co to znamená akciová společnost? No je to společnost, která může vydávat akcie, což umožňuje investice do firmy nebo společnosti, které potom dávají zisky ze svých výdělků z obchodních cest. Proč investoři tolik toužili po investování do VOC? No, lákal je velký zisk z tehdy velice vzácných komodit, jako třeba muškátový ořech, hřebíček nebo hedvábí, na které mělo VOC mnohdy monopol. A teď to, co nás všechny zajímá. Hodnota VOC. Kdybychom ji přepočítali do dnešních dolarů, je to něco okolo 8 bilionů. Aby jsme si to lépe představili, to je více než všechny velké korporáty na světě. Pro ještě lepší představu je to něco jako HDP Německa společně s Japonskem. Rychlý vzrůst VOC měl však i své následky. Způsobil války, otroctví a dokonce i genocidy. VOC vypadala neporazitelně hodně dlouhou dobu, avšak její konec přišel v 18. století kvůli korupci a špatnému vedení plus pár dalších menších, ale smrtelných faktorů. Tato společnost nám tak ukazuje sílu akciového podnikání, ale i jeho stinné stránky.